Čuří, tady vás tu vítám dnešního prvního let's play z hry Blood Moon. Pokud mi neznáte, moje jméno je Toxic a dneska si zahrajeme Blood Moon, která je to hra podobné Surfer Game a tohle je pro mě zadníček, děkuji, že mě sledujete. A máme tady vlastně, že máme tady postavu, je to vlastně, že vlk. Máte tady vlastně, že helmu, ochrannou vestu, prostě máte všechno, hlavně máte tady staty, všechny, co se dá. A máte tady vlastně, že všechny zprávy. Máte tady smečku, syn slávy, volby, můžete si napravit vlastně hru, jak si vám to hraje. Máte tady vlastně, že hospodu, tady je to nazvané známe, arénu, pak máte tu rovník je vlastně, že hlídka, kde si můžete dávat hlídku, na kolik máte hodin, dáváte si. Tady tenhle chlapek se vlastně jmenuje Ivan. A vlastně když dáte si úkol a dáte si hlídku, tak vám můžete na 10 hodin, anebo třeba podat času, jestli vám to vyhovuje. Pak tu máte mapu světa, je to vlastně, že podzemka. Ano, máte tu podzemka Bukurešť, Yucatán, Londýn, New York, Paříž a Zurich a Benátky. Pak máte tu sklad zbraní, je to vlastně, že ten v Česku to je ten zbrojař. Pak máte laboratoř a to je zase s elixírama. No, nečekaně jdeme do zámku. Dáme si do zámku dáme. A vlastně tady máte hospodu a splňujete vlastně, že úkoly. Tak, tady jsme ho. Vlastně, že když dáte si tady hromníka, můžete dát úkol, dáte si dříve než později jsem dostal naší věci dál tak dobře jednou zpracní na vracení do té skupy pacity. Když si dáte 1 hodinu, ano, dáte si 1 hodinu. Ano. Tak. A vlastně tu máte přeskočit práci. Ale jde to jenom jednou za den, takže abyste to moc nepodcenili, tak. Máte tady vlastně, že jak se to jmenuje, hematity, já tomu budu říkat houbičky, takže jsou to prostě hematity, tady v tom se to nazývá hematit, a já tomu budu říkat houbička. Ale tu máte samozřejmě peníze, jsou to vlastně, že goldy. Jdeme do zámku a dáme si další. Tady vlčí dráp. Co si dáme? Dáme si třeba ten 8minutový quest. Za chvilku se vrátíme, paní a pánové. Tak jsme zpět, dámy a pánové. Tady se nám dělá vlastně, že úkol. A jdeme si do skladu zbraní, teda do zbrojny. Tady si můžeme něco koupit, ale potřebujeme na to hodně peněz, tady to hodně peněz. To jedno brnění, já si srandu, že stojí 988 zlatých. Tomu se říká hodně velký soup. No ale nehlavujeme si s tím hlavu, dáme si to tady síla vůle, dáme si to na sebe. A to si tady dáme prodat. Ano. A vlastně, že tady máte arenu a prostě budete, dáte si kliknout a dáte na něho útok. A pojď, dáme ho. Jo, musíme ho dát.
Krásný klip může. Teď jsme dostali zkušenosti a maso. Maso znamená, že máte tady vlastně letvary. Tady jsou různé letvary, že vás vylečí anebo něco. Pak tu máte maso a to můžete skakovat ty questy. Takže když jdete, tak tam máte přeskočit z jednoho masa. Když to máte, tak se můžete přeskočit a můžete jít dál. Dále tady máte odměna. Dále když jak vám skočí kleta, tak máte odměnu a dále si můžete tady dát dál. A samozřejmě jsme dostali level, dámy a pánové, hurá, máme level up. Máme úroveň 8, super. Jupi. Tak, jdem. Dostali jsme to? A jo, máme tady útočiště, které se nám otevřelo, když jsme dosáhli level 8. Máte tady chlapka, který vám dá úkoly, že musíte zabrašit tamtoho a tamto. A máte tady zbývající modely vylepšení 2, takže si třeba kliknete postel a vylepší se vám postel. Když dáte po druhé, tak se vám vylepší další postel, takže máte lepší postel, vlastně musíte lepší spát. No, vlastně to je váš pokoj, takže je to prostě bomba, musíte si tam stavět. No. Můžete si stavět všechno, můžete si tady dávat různé úkoly a různé návykové látky a takové další. Prostě je to paráda. Natáčíme před 7 minut, takže ještě 3 minutky, takže nebojte, ještě nekončíme. Bude to jenom 10 minut, prostě paráda. Na první úvod je to hodně. Vlastně když si dáte tady volby, tak to máte vlastně svůj charakter. Když si ho změní, můžete si změnit e-mail, heslo, nebo si smazat postavu. Máte si tady používat animace, ale to pryč. A dáte si tady, máte tady hlasitost, jak dlouho to bude trvat. Ano. Nevím, proč to mám matno, když mi to tady... Aha, nějaký zase bug. To nevadí. Dáme se do mapy světa. Vlastně na prvním místě je Kokanus Army. V městě Londýně, třída je Lučísík a členů 21, je to hodně. Takže to jsou vlastně že cechy a pak tu máme postavy, samotné postavy. Když se podíváme na první místo, tak tu máme idolona z planu High Society, třída je vlk, teda upír a úroveň 1746 levelů. Je to hodně moc, hodně really. Ne, není to nějaký, že to není nějaký hacker, ale prostě tady se dá levelovat hodně. Koupíme si nějaké nové zboží, dáme si kvalitní zboží. Tak, lidi, dneska pro dnešek to bude asi do první pár všechno, tak pokud se vám nezatrhnete let's play, ono se like, odbere a čus!